Jsem včelař Bauví a kdysi dávno jsem pracoval jako portýr v křivoklátském hotelu Sýkora. Vzpomínám si na jedno zvlášť temné období, kdy se ve zdejším okolí událo množství podivných vražd. Vše začínalo zavražděním zubaře přímo v jeho dentální ordinaci. Vraždu nebyl dlouho schopen nikdo vyřešit, a tak jsem byl počase pozván místní rodák Tom Nekrokok, známý tím, že zde v kraji vyšetřil spoustu drobných případů již jako dítě, které mělo opravdu výjimečné schopnosti. Vzpomínám na bezbřehé nadšení všech místních, když se na náměstí dorazil z Prahy se svou černou 603. Hned se pustil do šetření svými podivnými metodami. Přizval si na pomoc forenzního hypnotizéra a z nějakého kláštera se dokonce přijela narkotizovat jeho známá Boromejka. Nadšení a víra všech lidí v ní však brzy opadla. Kamenem úrazu byla místní dívka Nazaru, do které se Tom krátce po příjezdu zamiloval. Byli naprosto posedlí pohlavní touhou. Vodili si na všechna místa činu, na kterých ho místo šetření vražd zajímala jen ona. Stále se jim rouskali a vždycky si někam zalezli, aby se věnovali četným kopulacím. Celý to bylo strašně podivný. U Kublova na kopci Velís je Broumovský hajný nalezl hrát na podivné nástroje pod vodou v jezírku u Bílé skály a později soudní entomolog dokonce v klášterní studánce. Jak pod tou vodou dýchali, nikdo dodnes neví. V luhu u Branovského přívozu se zas celé dny pářili a skákali jako pstruzy. Dokonce prý splodili nějaký divný dítě, co vypadalo jako můra a říkali mu Nemodlenka. Všechny kolem to strašně pohoršovalo. Říká se, že se to nelíbilo ani smečce zdejších lišek. Vražd v kraji začínalo přibývat a celé Křivoklátsko ovládl strach. Nekrokok na místech činu jen vykonával soulože a nikdy nevyřešil vůbec nic. Po jeho ročním šetření se i se svou milenkou z ničehož nic vytratil a po nějakých 2 letech je našli mrtvé na Kalendární hoře v Liščí Noře. Všechno mi začíná zas ožívat.